Ahoj, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu jídlo na cesty Adventure Food. Je to jídlo, které my prodáváme, už testovan bylo, ale dostal jsem pár dotazů, jakým způsobem se to připravuje, tak jsem si řekl, že si pár kousků vemu a udělám trošku podrobnější návod, jakým způsobem. Vždycky vzadu je rozepsáno, co to obsahuje, co to umí a jak se to připravuje. Když to tam ta česká polepka není, vůbec to nevadí, protože jsou tady docela zajímavý obrázky, ze kterých to pochopíte. Takže utrhnete horní díl, nalejete horkou vodu, v tomhle případě po 12, to je sem, zamícháte a necháte 10 minut. Pak znova zamícháte a můžete podávat. Jednoduchý jak facka. Jsou tam docela slušně velký kousky zeleniny, je to vidět. A vidím tady tenhle ten sáček, ten nepapejte. Voda už se mi vaří, tak můžeme jít na to. Ano, jak je ten pytlík zmáčknutý, tak jsou tam záhyby a z těch záhybů je potřeba to všechno vyndat, promíchat, aby se ta horká voda dostala všude, kde je potřeba. No, už začíná slušně housnout a krásně to voní. Tak. A teď je dobrý, když se tam třeba vejde ta žice, teď je dobrý to znova zavřít a dát to někam, kde to nebude tolik chladnout. A tady pro tenhle ten účel použiju tenhle ten náš fusak. Ne, mi to tam nejde. Tenhle ten náš fusak je vlněný, co prodáváme na kantýnky, protože ta izolace je dobrá. V létě to funguje dobře. Ale když jsou takhle teploty kolem té nuly, položíte na zem a chladne to a nemusí se dostatečně ta voda promíchat s těma ingrediencemi a pak budou jakoby nedovařen. Není to úplně to pravý ořechový, chce to prostě fakt mít nějaký fusáček nebo to stačit do batohu nebo třeba to dát do spacáku. V takových teplotách, čím nižší teploty jsou, tím je lepší prostě to uchovávat v tom teple zhruba těch 8-10 minut, než se to udělá. Každopádně je dobrý to, že všechny tyhle ty jídla od Adventure Food mají uzavíratelný takový ten zip sáček, takže se to nevyleje a když si zvolíte dobrou dílku žíce, tak ji nemusíte řešit, kam ji položit, ale prostě zamícháte, uzavřete, vrazíte do nějakého termoobalu, položíte a po těch 10 minutách se otevřete a žíce je uvnitř. Už se mi vaří druhá várka. Připravím si zákusek. Voní to pěkně. Jsou tam celá slušný kousky. Uvidíme, až to nabide. To je ten pytlíček, nepapat. Zalejt to mám zhruba do půlky. Už nemám žíci. Jsem ji nechal v tom hlavním jídle, ale to jsem. No nic. Děláme klacíkem. No. Nedrží, jestli jsem se netrfil. Už.
pustíme. O, to je správný kyt. Ukaž. Zelenina chutná jako zelenina. Ty knedlíčky jsou takový malý kuličky. Chtělo by to větší. Ale jo, dobrý to je. Výhoda tady u těch jídel opravdu je ta, že je ta příprava snadná, rychlá, nepotřebujete k tomu nádobí, to je asi to nejdůležitější. Je prostě fakt si vemete pytlík, roztrhnete, zalejete, promícháte, odložíte, můžete se věnovat dalším věcem. Teoreticky teď bych mohl zabalit bivak a potom si jenom jídlo sníst a ten obal zmáčknu, strčím do kapsy a odcházím, takže nemusím řešit, žít si utřu do kapesníčku a nemusím řešit mytí. Čím horší podmínky, tím tato starost, že odpadne, je lepší.